dnešním díle Bez frází plus je naším hostem Michal Kempný, první český nedraftovaný vítěz Stanley Cupu. Michalovou cestu za Stanley Cupem, ale nejenom jí, si můžete přečíst v jeho příběhu pod názvem Jednoduše, který naleznete v druhé knize Bez frází i s dovětkem na titulní straně s Martinem Eratem. Michale, ahoj. Ahoj, ahoj. Michale, ty jsi se začátkem ledna vrátil do NHL po 500 dnech. Co se v tobě dělo? Co se dělo? No, tak bylo to jako bylo to prostě krásný pocit, no, po tak dlouhé době. Člověku probíhá v hlavě prostě čím si prošel a čím, co všechno obnášelo vlastně ta rehabilitace a vůbec ta dlouhá absence těch zápasů. Pro mě bylo to takový jako zadosti učení, že jsem zase hrál NHL, no, což vždycky byl můj sen a samozřejmě byly to 3 zápasy teďka jsem zase toho moc neodehrál, ale uvidíme, co se bude dít se v budoucnu. No. Čím jsi si prošel, k tomu se ještě dostaneme. Nicméně z záběru, který jsou veřejnosti k dispozici, tak bylo vidět, že tví spoluhráči z toho měli velkou radost, ať už si měl tu jednu asistenci, nebo celkově jsem z toho měl dojem, že to, že jsi zpátky na ledě mezi klukama, tak oni to vřele uvítali. Tak já doufám, že jo. Samozřejmě, že jo, s klukama máme výborný vztah, něco jsme spolu prožili a víceméně už jsem tady 5. rok, že jo, ve Washingtonu a se spoustu klukama jsme vyhráli spolu Stanley Cup a prostě ty vzpomínky a ty zážitky, co spolu máme, tak to už nám nikdo nevezme a já jsem zase byl rád po dlouhé době, že jsem zase mohl být s těma klukama v šatně a bojovat na ledě, no. Ke kterým klukům máš v týmu třeba nejblíž? Nejblíž, no tak je tady Vítek Vaniček, že jo, český golman mladý, který teďka který hraje dobře, chytá, pak tady máme tady ještě slovenského klučinu Martin Fehervári, že jo, který vlastně tak nějak jsme asi spolu nejvíc, ale musím říct, že ta šatna nebo ty kluci, co jsou v té šatně, tak jsou výborní jako charakterově měli jsme vždycky po celou dobu, co jsem tady byl, tak ta parta byla vynikající a člověk si užívá každý den, no, vlastně co stráví v šatně a zápasy a tak dále. Vůbec organizace Washington Capitals má spousta Evropanů, zejména ze střední a východní Evropy. Asi je to taky díky, hlavně z té východní Evropy, díky Alexandru Ovečkinovi. Jo, máme to tady docela namixovaný, no, to je pravda. Hodně kluků z Ruska, měli jsme tady hodně kluků ze Švédska, takže je to namixovaný, no, z celého světa, ten tým. A rozumíte si právě třeba s touhletou ruskou partou nebo s klukama z východu kulturně? Já jo, tak já jsem, že v Rusku jsem rok hrál a něco rusky ještě jsem něco řeknu, všechno jsem ještě nezapomněl, takže se s nima i domluvím takhle. Samozřejmě kluci ruský, tak oni to mají trošku, oni mají rádi trávit čas jakoby hodně pohromadě a zase jsou takový třeba, že někdy k sobě moc jako nepouští kluky a ale zase na druhou stranu musím říct, že u nás všetně konkrétně je to takový jakoby propojený hodně, no, že to není jako rozdělený na ty skupiny, že jsou třeba Amerika, Kanada, pak máme jako Švédsko, pak máme Rusko, ale ten tým je hodně tak jakoby propletený dohromady a každý má dobrý vztah s každým, si myslím, takže v tomhle si myslím, že je to ve Washingtonu výjimečný, no. Jedna z nejvýraznějších postav nejenom vašeho týmu, ale celý NHL je Alexander Ovečkin. Jaký ty k němu máš osobní vztah?
Já doufám, že dobrý. Já doufám, že dobrý. Něco jsme spolu zažili, něco jsme spolu odehráli já jsem hrozně moc rád, že u toho, že jsem mohl být jako úhodně jeho rekordů a různých jako milestone jsem měl Milníků. Milníků, ano, omlouvám se. Je obdivuhodný ho sledovat, prostě jaký drive má každý den, každý zápas a jak, že už má nějaký věk, ale pořád je na něm cítit obrovský hlad, prostě střílet góly a překračovat různé rekordy a je to obdivuhodný, jo. Je třeba pro tebe v tomhle příklad, že když vidíš, jak on pracuje, tak i tebe posouvá za tu hranu? Určitě jo, tak vždycky já jsem zastáncem toho, když člověk má kolem sebe prostě takovýhle velký a speciální hráče, tak já osobně to třeba vnímám, jak se ti kluci chovají v určitých situacích, jak se připravují, co dělají. Určitě mě to zajímá a konkrétně Ovi je v tomhle výjimečný, protože jako namotivovat se v jeho situaci, v jeho věku po těch úspěších, co vlastně měl každý rok nebo za tu svoji kariéru, tak je obdivuhodný, že on prostě mně přijde, že prostě ten hlad má každý rok stejný a pořád si jde za tím svým, no. Připomněme, že Ovimu, jak se mu přezdívá, Alexandru Ovečkinovi, je 36 let. Co konkrétně tebe naučil, nebo co jsi od něj vzal? Asi to, co jsem teďka řekl, no, jako ten jeho drive, prostě to, ta jeho, že on prostě ví, co chce, za čím si jde, on má prostě svý cíle, který chce dosáhnout a i když mu třeba pár zápasů se něco nepovede nebo nemůže střelit gól, tak je na něm třeba vidět, že co jsem tak jako vypozoroval, že třeba jo, přijde trošku dřív na trénink a dá si pár třeba střel navíc a hned třeba v tom zápase dalším zase dá gól, jo, takže je obdivuhodný, jak se dokáže prostě třeba hlavou mentálně připravit a na ten zápas a vůbec ten jeho obrovský hlad po gólech, no, to je obdivuhodný. Pojďme se dostat k tomu. Ty jsi říkal, že když jsi na začátku ledna naskočil zpátky po 500 dnech do NHL zpátky, tak tě prolítla hlavou ta ušlá cesta. Pojďme si to trošku připomenout vlastně, co se stalo, to zranění na konci soutěžního ročníku 2019-2020, kdy tě prdnul hamstring a pak se to bohužel tahlo přes další zranění až do toho návratu. No, to vlastně to první zranění, no, tak to jsem si, to byla víceméně taková jakoby shoda blbých náhod, že jsem se dostal na ledě do blbý situace a vlastně urval jsem si celý hamstring, no, a to nebylo vůbec příjemný, to v podstatě, jako víceméně, když to tak shrnu, tak je to zranění, které jsem měl, tak je jako docela vážný, bych řekl, pro sportovce a je to přeci jenom největší sval v celém těle a je to vlastně pro mě, konkrétně pro hokejistu, jako docela důležitý sval a takže z začátku samozřejmě obrovský respekt, strach, co se bude dít nebo nebude, jak to bude vypadat a rehabilitace byla dlouhá. Doktoři mě samozřejmě ujišťovali, že všechno bude jako v pořádku a že bude tak, že to bude tak, jak to má být. A já jsem rád, nebo jsem hrozně věčný za to, že můžu jako vůbec hrát hokej znovu, že můžu fungovat normálně. A samozřejmě ta noha už nikdy nebude taková, jaká byla dřív, jaká byla předtím, jaká byla, když byla zdravá. Ale je 100% funkční, no, takže zaplať pán Bůh za to a samozřejmě potom vlastně díky tomu
prvnímu zranění díky tomu hamstringu, tak si myslím, že kvůli tomu se stala i ta achilovka, vlastně ta, jak bych to popsal, no, vlastně ta chemie těch svalů v té celé noze, nebo ten balanc jakoby celý té nohy byl v podstatě trošku jakoby narušený, že ta noha se učila pracovat úplně nějak jinak, protože vlastně ten sval, když se mi utrhl, tak vlastně ho museli vytáhnout zpátky nahoru, přišrobovat ho k zadní, vlastně k té sedací kosti. A takže vlastně ta funkce nebo ta funkčnost té nohy se jakoby úplně absolutně změnila oproti tomu, když vlastně to bylo všechno OK. Achillovku jenom vlastně připomíme, že jsi si urval v říjnu 2020. Jo. No a vlastně tím, jak vlastně já jsem se vrátil zpátky a potom některé třeba svaly byly víc přetěžované, některé svaly třeba tolik jakoby nefungovaly v té noze, tak já si myslím, že to byl tak nějak jakoby největší důsledek toho, že mi potom vlastně prdla ta achilovka, no, že byl prostě na některé části v té nohy byly ty svaly pořád pod nějakým stresem a to se potom ukázalo, že mi tělo řeklo už ne a praskla mi achilovka. No. A poslední zranění, které bylo na jaře 2021, je takový hořko-sladký, protože to je možná do nějaký komedie. Popiš ho, prosím tě. Já myslím, že už to spousta lidí tak nějak vyčetla z různých článků nebo to, ale to byla prostě shoda blbých náhod. Je to prostě, člověk se tomu už musí jenom smát, no, tak vrátil jsem se, že jo, z dlouhé rehabilitace achilovky a odehrál jsem první zápas, nastoupil jsem do druhého a vlastně kluči, na co uklízí led, nebo co tam jezdí s tím hrablem, tak uklouznul vlastně na ručníku, který byl na ledě spadený a zajel mi do kolena, no, takže jsem si udělal zase vazy a byl jsem zase na dalších 10 až 14 dní, myslím, jsem byl mimo, no. Zaplať pán Bůh, to nebylo nic vážného, ale už to byl to bad luck, no. Celý tohle období, co to udělalo s tvojí psychikou? Co se ani neptej. Povídej. S psychikou, no, tak samozřejmě je to náročný. Já bych řekl, že vlastně ta dlouhá rehabilitace toho prvního zranění, toho hamstringu, to bylo jako hodně náročný, protože v podstatě já jsem byl dlouho, jakoby s takovou dlouhou ortézou, kdy jsem nemohl vlastně pokrčit nohu, že jo, všechno bylo složitý, že jsem si nemohl sednout, v podstatě jsem mohl jenom ležet a nemohl jsem si cokoliv jako zvednout ze země, protože to prostě nejde, že jo, člověk používá hamstring nebo zadní střední sval v podstatě při všem, že jo, a to si potom člověk uvědomí, na co všechno používá, ale takže během té rehabilitace se samozřejmě člověk dostává různý nebo skáčou mu pod nohy různý překážky a který třeba něco nejde tak, jak má, něco trvá trošku díl a je to prostě dlouhý proces a co se týče achilovky, ta byla trošku jakoby jednodušší, si myslím, co se týče funkčnosti nebo toho normálního života, že vlastně já jsem mohl v podstatě ohýbat normálně nohou, mohl jsem si sednout, mohl jsem normálně tak nějak fungovat, a což bylo trošku příjemnější, ale co se týče jakoby bolestí, tak achilovka si myslím, že byla jako absolutně v pohodě, že to nebylo tolik bolestivý a ten hamstring to bylo horší, no, tam to bylo špatný, no, tam to bylo určitou dobu, že v podstatě já jsem, že jo, já mám obrovskou jizvu vlastně na zadku, takový jako obrovský elko, a ta jizva byla jako hrozně hluboká, takže to hojení nebo ten proces toho hojení byl jako mnohem delší a takže v podstatě třeba i po dvou letech, že jo, když třeba člověk dlouho sedí nebo je třeba v nějaký horší pozici, tak to pořád jakoby je cítit a
Takže po té psychické stránce, že jo, člověk se snaží být pozitivní každý den a prostě brát to jako takový proces, jako je, není to prostě hned, není to otázka pár dnů, ale že jo, člověk, když má dobře nastavenou hlavu, je pozitivní, tak zase to hojení jde trošku líp a takže to jsem se snažil tak nějak jako vydělat, no. Jaký nejčernější myšlenky tě přicházely? Že už nikdy nebudu hrát hokej. Samozřejmě takový myšlenky jsem měl. Nebyly to příjemné myšlenky, ale zase na druhou stranu jsem si uvědomil, trošku mi pomohlo, že se narodil malý Adámek a tam jsem si trošku uvědomil to, že hokej je jedna věc, ano, je to prostě něco, co mě živí, co prostě miluju, co mám rád, ale pak, když se narodil vlastně Áda a stala se z nás prostě rodina, tak si člověk uvědomí, že důležitější věci jsou prostě někde úplně někde jinde, jo, že hokej je sice hezká věc, ale já jsem hrozně moc vděčný za to, že mám zdravýho syna a že ho můžu každý den pozorovat a jak roste a člověk zapomene úplně na všechny různé věci, když má doma takovýho čerta. Synek se vám narodil 4. ledna 2021. Pojďme se vrátit k tomu, co ti pomohlo vrátit se vlastně zpátky. Co byl ten motor vrátit se zpátky a měl jsi tu víru po takové době, že se vrátíš ještě do NHL? Já jsem si nekladl jiný cíle. Já jsem jakoby typ člověka, který já se nikdy nevzdávám, nebo prostě nejsem ten člověk, který by řekl seru na to, už to nejde, nebaví mě to, nebo něco takového. Prostě já jsem člověk, který vždycky, když něco nešlo, nebo vždycky, když byly prostě nějaký černý dny, tak jsem se jako vždycky ještě zakous víc, že prostě musím se přes to dostat a já jsem měl shodou okolností, teda jako když to teda tady jako rozbalím úplně všechno, tak během vlastně té rehabilitace, té achilovky, tak já jsem byl prostě ve fázi, kdy jsem si nemohl sednout vlastně na židlu, kdy jsem nemohl prostě si stoupnout ze židle, kdy jsem si nemohl sednout na záchod. A vlastně v podstatě můj největší problém bylo že jsem prostě bojoval s mým kolenem. Jo. Moje achilovka byla celkem jako, ta rehabilitace probíhala v pořádku, ale moje koleno se prostě pralo že jo, s velkým zraněním, který jsem měl vlastně nahoře, kdy jsem si utrhl hamstring a pak jsem si utrhl achilovku a vlastně koleno bylo v prostředu toho těch dvou problémů a to koleno prostě se bylo a snažilo se nějakým způsobem vyřešit prostě, co se v té noze děje, že jo. Takže to byl můj největší problém z celé té rehabilitace té achilovky, kdy já jsem prostě nemohl v podstatě dělat vůbec nic, já jsem neudělal dřep, já jsem nemohl bruslit, já jsem byl jako fakt, že jsem měl jako myšlenky, že já už nikdy snad nebudu hrát hokej, jo. A to zaplať pán Bůh, jakoby z toho, to byl asi ten nejdelší proces, kdy jsem se přesto dostával jako hrozně malýma klíčkama a šlo to hrozně pomalu, že jsem jako říkal, že to není možný, že, jo, že bylo tam spousta problémů, ale zaplať pán Bůh, jsme se jakoby přesto dostali a s pomocí samozřejmě týmu, který tady máme, jakoby fyzioterapeutů a tak dále v Česku, že jo, řešil jsem to prostě s různýma odborníkama v oborech a takže díky bohu, že jsem teďka ve fázi, kdy mě nic nebolí a můžu fungovat, jo. Jako hodně mi pomohlo teďka v létě taky Dominik Kodras, jako nový kondiční trenér, s kterým jsem začal spolupracovat taky hodně. Tohle léto jsme udělali taky obrovský kus práce a takže jsem zdravý, můžu fungovat, můžu bruslit, můžu
Jsem stoprocentní a za to jsem hrozně moc vděčný, no, protože ta cesta jakoby se dostat tam, kde jsem teďka, tak byla hrozně dlouhá a byla docela trnitá. Ty říkáš, že ti k tomu dopomohla tvoje vlastnost nikdy se nevzdávat, která se line celým tvým příběhem, že si dokážeš žít za tím svým, ať už okolí říká cokoliv a ty výsledky jsou toho důkazem. Měl jsi to vždycky takhle nastavený? Je to dar, který jsi dostal, nebo se tomu naučil, nebo to je výchovou? Já si myslím, že to je něco, co mi dali moji rodiče. Já jsem to měl takhle jakoby odmala, že cokoliv jsem dělal, tak jsem, nebo mám vždycky tendenci jakoby dokončit, jo? Že cokoliv jsem dělal z tréninku, že jsem měl dělat určitý počet opakování, tak vždycky jsem udělal třeba jeden navíc. Jo? Já jsem byl prostě takový typ člověka, že nikdy jsem nic neojebal, vždycky jsem dělal to, co jsem měl, plus něco navíc. A to si myslím, že člověk, nebo to není něco, co může člověk získat jenom tak. Já si myslím, že to je prostě tou výchovou, kterou já jsem měl v dětství, to, co mi dali moji rodiče. A to jsem si tak, nebo to si teďka tak jakoby nesu jakoby v celé té kariéře. A já jsem prostě byl učený, nebo jsem byl vychovávaný v tom, že prostě bez práce nejsou koláče a že nikdy nedostanu nic zadarmo. A to tak prostě bylo. To tak bylo celou kariéru a v podstatě všechno to, co se podařilo v mojí kariéře, nebo to, co jako ty úspěchy, které nějaký byly, tak prostě zadarmo nebyly a vždycky zatím něco bylo. Byla tam zatím jako obrovská dřina a kus práce, no. Takže za to jsem hrozně moc vděčný jakoby svým rodičům a vůbec celkově jakoby za svý dětství. No. To znamená, byli tvoji rodiče na tebe nároční? Byli, no. byli. Nároční, jak bych to popsal, no, tak víceméně... Tak jak to bylo? V těch začátcích, jako když já si pamatuju a vlastně můj táta, můj taťka nikdy jakoby nebyl v hokeji nebo nikdy netrénoval hokej, nikdy nebyl jakoby nějaký trenér nebo něco takového, jo, ale tak nějak jako hokej rozumí a vždycky jakoby poznal prostě, samozřejmě já jsem to viděl taky, když jsem hrál špatně, když jsem hrál dobře, takže jako do určitého věku byly prostě momenty, kdy já jsem třeba nehrál dobře nebo něco jsem pokazil v zápase, tak jsem třeba moc ani nechtěl do auta potom, aby mě taťka odvez domů, ale jako vždycky mi tady tohle jako by pomohlo se to potom přenést do pozdějších momentů té kariéry, no. Ono se to tak nějak zlomilo, když jsem šel vlastně do dorostu, do extraligy dorostu, tu jsem tehdy hrál ve Skalici na Slovensku a tam nastal nějaký takový ten zlom, kdy už prostě rodiče si řekli, jo, teďka už jsi tak nějak jakoby na, teďka už jsi v tom tak nějak jako sám, necháme tě bejt a pak už jsem si to jako tak nějak řídil už sám, no. Takže byly momenty, kdy s taťkou to nebylo vždycky příjemný. Nebylo, ale já věděl, že vždycky chtěl pro mě jenom to nejlepší, takže já si myslím, že jako jsou určitě, jako taťka nebyl žádný jako blázen, který by prostě po mně jenom řval, jo, to zas, to, aby jsme si to tady vyložili správně, ale byl to člověk, který jako měl jako určitý pravidla a například příklad. Tak samozřejmě on je tak nějak jakoby stejný typ člověka, jak já bych to tak nějak řekl, jo? Že je prostě nenechává nedokončenou práci a to já jsem tohle převzal po něm. Jo? To je prostě jeho receptura a takže vždycky jsem něco začal, tak jsem jako musel dokončit a tak dále, jít si prostě zatím, no.
Jenom tady mě zajímá jedna věc, jak jsi říkal, že máš naučeno, že něco mělo být uděleno, tak ty jsi udělal třeba o jedno opakování víc a tak dále. Tohle to má ve vrcholovém sportu nebo ve sportu určitý mantinely. Stalo se ti to, že jsi třeba někdy padnul vyčerpáním? Že už to jako nešlo? Že to byla jako ta hrana? Stalo, no, stalo. Samozřejmě, když jsem byl mladší, takže tělo všechno snáší líp. Když mi bylo, já nevím, 18, 20, já jsem byl blázen, já jsem trénoval prostě dvakrát denně a já jsem neměl jsem žádný limity, já jsem byl prostě neunavitelný, já jsem mohl dělat cokoliv a to byl prostě jakoby ten největší moment, kdy já jsem fakt trénoval jakoby hodně a protože jsem věděl, že moje tělo to všechno vydrží a prostě pomůže mi to. A takže samozřejmě teď už mám nějaký věk, že jo, je mi 31 a už teďka trošku musím se hlídat, že jo, jako dostal, jako byl jsem párkrát v kariéři, jako by v momentech, kdy jsem fakt byl hodně unavený, ale teďka, že jo, postupem času člověk poznává svý tělo, snaží se prostě naučit různý takový ty hlasy, co mu vlastně to tělo dává, že jo, různý, jo, že má, že ho bolí prostě celý člověk, nebo že ho bolí svaly, že jo, že třeba je, já nevím, více třeba agresivní a tak dále. Já třeba tohle tak mám, jo, že jsem třeba takový jako víc náchylný na tyhle určitý věci a to už na sobě poznám, že třeba už mi to tělo tak nějak jde do nějaký určitý únavy a pak třeba uberu, jo. Ale třeba dřív jsem tohle neznal. No. V tvém příběhu právě, který vyprávíš na Bezfrází, tak je tam moment, kdy jsi se potkal v Kometě Brno s Martinem Eratem a ten ti říká, že nikdy míně víc. Chápal jsi to v té době, když ti to říkal, nebo to pak přišlo až potom? Ne, nechápal. Nechápal, taky to tak dopadlo, že jo, jako já spomenul tu špenát vlastně. Já jsem tehdy v té době trénoval vlastně na Kometě, to bylo před světovým pohárem v Torontu a pamatuju si, že jsem trénoval jak blázen, já jsem byl úplně smyslu zbavený, protože jsem furt říkal, jo, je to velký skok prostě z Ruska jít a teďka budu hrát proti nejlepším hráčům na světě a musím být připravený, tohle. A to vím, že jsem tehdy jako hrozně přepálil a necítil jsem se pak dobře na tom svěťáku a to mi špenát říkal celou dobu, co blázním, jako netrénuj tolik a budeš vynavený. Špenát pro všechny fanoušky Martin Erat, jenom aby posluchači věděli, o kom mluvíme. Špenát, tak no. Takže měl pravdu, tak dá v té době. Tím pádem se dostaneme, jak už jsme mluvili o těch zraněních, co tě právě ty zranění naučili, nebo co ti dali? Poslouchat svý tělo. Poslouchat svý tělo, naučit se svý tělo, co ti říká. A když ti něco říká to tělo, tak ubrat, přidat, ale naučit se prostě takový ty prvotní příznaky, třeba únavy, naučit se prostě znát svý tělo tak, aby jsi věděl, kdy můžeš přidat, kdy musíš ubrat a kdy to tak nějak udržovat na stejné linii a to je asi ty největší věci, co mi tady ty zranění dali, no, samozřejmě že jo, ve světě se dějou daleko horší věci, byly to prostě zranění. Je to hokej, můžu normálně fungovat a takže, ale asi tohle bych zmínil, že naučit se poslouchat svý tělo. No. Když říkáš tohleto, že jsi se naučil poslouchat svý tělo, dozvěděl ses třeba díky zraněním i něco o svém charakteru?
tím charakteru. Tak na to je většinou tady Nikča doma, kdy tam mi vždycky řekne, jako, ona už to taky docela pozná. To je tvůj nejlepší psycholog. To je docela obdivuhodný, že ona pozná, když třeba jako na mě fakt jako jde nějaká, jako že jsem jako hrozně unavený, tak už mi jako ona to docela jako vyčíhne, že mi řekne třeba, jako neměl bys třeba dneska trénovat, dej si volno, a někdy třeba ji poslechnu, ale někdy řeknu, že nemá pravdu, no, ale je to zajímavý, no, tak ona mě zná taky jak svý boty, a takže je dobrý mít prostě takovýho parťáka, který je každý den s tebou a že můžeš probírat všechny možné věci, a za to jsem taky velmi rád, že mám někoho takového vedle sebe každý den. Nastavuje ti zrcadlo. Mně se totiž líbilo to, jak jsi říkal, že jsi poznával sám sebe v tom, že třeba, že když jsi unavenější, tak jsi agresivnější. Jo, to je zajímavý poznatek. Já bych jako agresivnější, no samozřejmě ty nálady jsou jako obrovský. Já bych to neagresivní, jakože ve smyslu... To, já vím, že Nikču doma nemlátíš. že bych tady bouchal do zdi nebo něco takového, to ne, ale jako měl jsem dřív třeba různý jako výkyvy nálad, jo, že jsem byl třeba jako hrozně, že jsem měl prostě hrozný jako ups and downs, jo, že jsem byl šťastný, furt jsem se smál a pak z něčeho nic přišlo boom a nemluvil jsem a byl jsem na straně, jo, a tak to... Takže to jako jsem taky hledal různý odpovědi na tohle, proč se tady tohle děje, a hodně dočinění to mělo jakoby tady s tím, že jsem třeba byl přetrénovaný, nebo že jsem byl jako v určitý únavě, což teď právě se snažím jako hrozně pozorovat, no, na sobě, jak se chovám já, co dělám nebo nedělám, a to mi taky dává určitý signály k tomuhle, no. Michale, pojďme se dostat. 4. února začíná olympiáda v Číně. Jak tebe osobně moc mrzí, že tam jako hráči z NHL nemůžete startovat? Já to řeknu takhle. Samozřejmě před sezónou jsem si kladl cíle, že chci hrát v NHL, že chci jít na olympiádu. Já jsem nereprezentoval českou zemi strašně dlouho a hrozně mi to chybí. To je jako jedna věc, co prostě hrozně chci jakoby reprezentovat. Protože mi to hodněkrát uteklo právě díky zraněním a tak dále. Samozřejmě sezóna začala a nevyvíjela se podle mých představ. Já si myslím, že teďka prožívám jednu z nejtěžších sezon vůbec, jakoby, co jsem kdy měl. Že jo, hned ze začátku sezóny vlastně odehrál jsem 4 přípravné zápasy a poslali mě vlastně dolů na farmu. A takže jsem hrál na farmě vlastně většinu části sezóny do teď a teď jsem teda jakoby nahoře, odehrál jsem 3 zápasy. Takže víceméně samozřejmě mě to mrzí, já nevím, jestli bych na olympiádu jel nebo nejel, a mě nikdo nevolal, já jsem neměl žádný zprávy o něčem takovým. Takže je to pro kluky, který jakoby to měli jasný, tak myslím si, že jsou zklamaný. Je to něco, co sportovec chce dosáhnout, že v té kariéře vůbec, jakoby je to takový vrchol. Já si myslím, že pro spoustu kluků, včetně mě, je to jakoby něco víc třeba než třeba NHL. Jo. Je to něco speciálního a každý to chce zažít a já nejsem výjimkou. Já určitě jsem měl zájem reprezentovat na olympijských hrách. Jestli by to vyšlo nebo nevyšlo, nevím. K tomu se nějak jako asi nemá cenu vracet teďka, ale bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Na to jsme tady úplně malí páni a my jsme prostě jenom součástky tady v jejich biznisu. Tohle je
Tohle je na dlouhý vyprávění. Jo. To je, vlastně my jsme měli nějaký deal, který byl daný, který byl hotový a který nám umožňoval vlastně odjet na ty olympijské hry, ale pak stejně se to začalo vyvíjet, jak se to vyvíjelo. Začaly se rušit zápasy. Spousta zápasů se teďka musí dohrávat, takže by to vlastně ani nebylo možné nás pustit a samozřejmě by na tom liga žádným způsobem, jako v žádném případě nevydělala. Jo, takže říkám, no, jsme na tohle malý páni, bohužel, dostali šanci jiní kluci, no, z Evropy a já věřím, že doufám, že kluci to, že tam udělají nějaký úspěch, no. Co se týká sebe, tak můj osobní názor, že s tím, jaký máme, jaká je situace s obráncema v českém národním týmu, tak přesto, že si v téhle sezóně, většinu sezóny odehrál v Herší, v AHL, tak nějaká šance určitě by tam byla. Nicméně mě zajímá... No, o tom se jako nebavím, já samozřejmě vím, co dokážu, vím, co umím a vím, jak můžu hrát, nebo jak hraju, ale samozřejmě říkám, já jsem neměl v podstatě žádný zprávy, co se děje, nikdo se nezajímal, jak jsem na tom, jak se cítím, nebo jestli chci jet, nebo nechci jet, jo, jako nikdo nevolal, takže nevím, v podstatě akorát jsem měl nějaký zprávy od svého agenta, to bylo celý, ale takže těžko říct, no. Nicméně je to třeba téma, který v šatně Capital se řeší, olympijské hry? Myslím si, že se to řešilo hodně. Já jsem teda v té době, kdy to tak nějak jako vyšlo najevo, že prostě kluci z NHL nepojedou na olympijské hry, tak v té době jsem byl ještě v Herší, takže jsem úplně nebyl v tom prostředí, jako kdy se to asi intenzivně řešilo. Ale samozřejmě v šatně, konkrétně ve Washingtonu, tak máme jako kluky, který by určitě na olympiádu jeli. V čele s Ovim, protože Ovi je známý tím, že pokaždý, když může jet, tak jede reprezentovat Rusko. Slyšel jsem takový názor, že to sere, že jede, no, ale... Fakt? Jo, okay. Ale samozřejmě to bylo, říkám, no, bylo to prostě předtím, než... Že jo, ta situace se taky nějakým způsobem vyvíjí a spousta kluků nebylo nadšených, že jo, spousta kluků prostě četl jsem různý názory, že chcou přerušit své kontrakty a že chcou prostě letět tak jako tak, ale já si myslím, že každý si to tak nějak jako potom přehodnotil v hlavě a co všechno by to obnášelo a tak dále, no, samozřejmě, že jo, i ty karantény, který tam prostě v Číně teďka budou, tak nejsou úplně příjemný. Kdyby náhodou tam, že byl nějaký pozitivní test nebo něco, tak i třeba to různý kluky mohlo odradit. Takže myslím si, že kluci byli určitě zklamaný, no, protože říkám v týmu, konkrétně u nás, tak těch kluků je docela dost, co by měli jakoby hlavní nebo jednu z hlavních rolí, že jo, v těch týmech a samozřejmě vím od těch kluků, že chtěli reprezentovat a chtěli hrát na olympiádě. Michale, ty jak jsi říkal, že si dáváš cíle. Ty jsi letos na konci svého čtyřletého kontraktu. Tak jaký je teďko ten nejbližší tvůj cíl sportovní? To je strašně těžká otázka teďka momentálně. Samozřejmě ten cíl je takový, že chci hrát v NHL. Chci teďka tuhle sezónu chci ještě odehrát v NHL a ono je docela je to těžký, protože já vlastně NHL jakoby tady konkrétně v Washingtonu hrát jako nemůžu. Jo. Víceméně my máme jako salary cap issue tady přímo v týmu, kdy vlastně pokud jsou všichni... Platový strop jenom pro ty, který by třeba si to nedovedli předložit. Rozumím, v pohodě. Platový strop jakoby v týmu, kdy vlastně, když jsou všichni zdraví kluci, tak já
nejsem schopný hrát, protože nemáme místo v platovém stropě. Takže já vlastně, proč jsem teďka tady nahoře, tak jsou vlastně ty taxi squady, nebo takový ty, že jo, náhradníci, kdyby náhodou přišel nějaký jakoby pozitivní test na COVID. A vlastně tím pádem, že když já jsem teďka v taxi squadu, tak nezasahuju do platového stropu, že jo, ze svojí výplatou. A takže tady teďka můžu být a vlastně čekám tak nějak, jakoby, co se bude dít, že jo, protože každý den se něco děje, jsou pozitivní že jo, případy a nikdy nevíš, co se stane, ale říkám, no, když jsou všichni zdraví, tak pro mě osobně jako šance hrát tady není, že jo, protože to není možný a takže celou sezonu se tak nějak snažíme i prostě společně s agentama vyřešit prostě celou tu situaci a abych já mohl hrát někde, kdekoliv, jestli to bude tady nebo říkám, jo, někde. Já prostě chci hrát a uvidíme prostě, co se stane a co nám budoucnost přinese, no. Ale říkám, no, ta situace, ve které momentálně jsem, tak není úplně růžová, není jednoduchá, no. Je to prostě takový jako malinký vězení, kdy já nemůžu vlastně cokoliv ovlivnit a cokoliv dělat, no. Takže vlastně v podstatě čekám a trénuju, makám a uvidíme, co bude. Říká Michal Kempný, dnešní host bez frází plus. Michale, děkujeme pěkně za rozhovor. Vám ostatním připomínám Michalův příběh pod názvem Jednoduše, který si můžete přečíst v druhé knize bez frází i s dovětkem. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího bez frází plus naviděnou.